Jsou různé názory na existenci mimozemského života a pravdou je, že spousta videí, ve kterých jsou záběry UFO, byly ve skutečnosti sfalšované. Nicméně v tomto videu vám ukážu 5 UFO zachycených na kameru a to i s velkým počtem svědků. A bude na vás, zda se rozhodnete tomu uvěřit nebo ne. Dodívejme se na to ale do konce a pak teprve budeme posuzovat o pravdivosti. Ahoj, tady Alex a já vás vítám na kanálu Samé zajímavé věci, který je součástí na kameru.cz. Video, které teď uvidíte, bylo natočené v Novém Mexiku ve Spojených státech a je na něm vidět, jak havarovalo UFO. Nejzajímavější na tom je, že objekt narazil do země dvakrát a teprve po druhém nárazu vybouchnul. Podívejme se na to video. Následující video bylo natočené rybáři nedaleko od Barcelony. Rybáři natáčeli nejdřív 2 letadla, která divně kroužila kolem jejich lodi. Najednou se do jejich záběru dostal neidentifikovaný létající objekt, který se zjevil odnikud a rychle se ponořil do vody. Tu jsou záběry. Je zajímavé, že ta 2 vojenská letadla vlastně pronásledovala ten objekt a dokonce ho možná i sestřelila. Bohužel o tom podrobnější informaci neznáme. Toto video bylo natočené v listopadu roku 1994 na výcvikovém prostoru vojenské letecké základny v jižní části státu Nevada v USA. UFO natáčeli ve vzdálenosti asi 10 km a ve zprávách poté bylo řečeno, že se objekt od 80 km za hodinu zrychlil až do 1100 km za hodinu a to méně než za 7 sekund. Vysvětlení tohoto záhadného jevu stále není. Na videu je vidět, že bylo video natočené z kokpitu letadla. Následující záběry byly natočené otcem a dcerou během letu v letadle. Kamera zachytila nějaký podivný objekt, který letěl v blízkosti dopravního letadla a vyzařovalo z něj modré světlo. Všichni lidé v letadlu dospěli k názoru, že mají natočený mimozemský létající objekt. Možná to je jejich fantazie, ale možná i není. What the hell is that thing? Hold on a second. Dad, move. What is that? I can't see. Tohle video bylo zaznamenané v Kentucky ve Spojených státech. Muž, který to natočil, pevně tvrdí, že viděl podivné létající objekty, které vůbec nevypadaly jako klasická letadla. Říká, že chce, aby celý svět viděl tyhle záběry. There it is. Go quiet, Pakuna. Oh, what the heck? Oh. I'm sorry for being shaky. Podle mě to vše spíš vypadá jako padající meteority, ale nejsem v tom odborník a ani nevím, co bych udělal, kdybych sám uviděl něco takového nebo dokonce potkal nějakého toho ufona. Zajímalo by mě, co byste udělali vy při setkání s mimozemšťany. Pokusili byste se s nimi mluvit, nebo byste radši pobrali nohy na ramena a utíkali? Napište do komentářů. Pokud se chcete podívat na další zajímavá videa, klikněte sem.
A pro přihlášení k odběru k tomu nejúžasnějšímu kanálu na českém internetu klikněte sem. S váma jsem byl já Alex, loučím se a přeju vám krásný zbytek dne.